Teda večer, čověče. Tady to vezmeme jako tam doprava? Mimochodem, co jsem koukal, tak tahle hra má mít průměrně asi 50 minut, jo? Takže já jenom, že už jsme za 50 minutama, tak Tombert time, ok? Vždycky, když koukám na nějakou hru, kterou bych chtěl natočit, tak automaticky k času přidávám dvojnásobek. Jo? Když to je hodinová hra, automaticky počítám s 2 hodinama. A většinou to je míň. Ale rozhodně to, když to má být průměrně hodinová hra, tak mě nezabere hodinu. Jo? Ale je to takový exponenční, ok? Když to je jednohodinová hra, zabere mě 2 hodiny, ale když to je 15-hodinová hra, neznamená to, že mě zabere 30 hodin, jo? Většinou mě zabere 21? Jo, že ten Tombert time quotient potom postupně klesá. Mimochodem, někdo z vás mě na Discordu poslal nějakou matematickou hororovku, musím se na ní mrknout. Neměla úplně skvělý recenze, ale to nevadí, protože matematika je děsivá víc než jakýkoliv kryptid, takže proč to nerisknout? Mimochodem, nevím, jak mám tma jak v prdeli polární lišky, nevím, jak tady mám najít mítinu, jo? Cože na ní vlastně hledáme? Místo zdroj síly, ok. Okay. Já čekám, že nás to nenechá jít do nekonečna, jo? Že eventuálně mě někde zastaví nějaká neviditelná zeď. A vzhledem k tomu, že místo síly na mítině je někde poblíž levýho konce mapy, tak pokud mě zastaví ta zeď, doufám, tak aspoň budu vědět, že jsme někde poblíž. Protože já vám povedám, já nemůžu teda říct, že bych viděl nějakou mítinu, brachu. OK. Neviditelná zeď. Když já nevím, co se počítá jako mítina, může mítina mít keř? Oh. OK. Čeče, tohle není zdroj síly, tohle je Earth 3, OK? Za chvilku na tebe zautočí Earth 3 avatar, ty vosle. POV, hrajete Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth a potřebujete si uložit hru? Jedna z mých oblíbených věcí je dělání referencí, který pochopí 2 lidi. A 98% z vás nepochopí, ale vím, že těm 2 lidem, co ji pochopí, udělají radost. Jo? Protože kolik z vás hrálo Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth? Což mě z nějakého důvodu připomíná, že se musíme vrátit ke Gloomwoodu. Nezapomněl jsem na Gloomwood, vy Gloomwoodáci. Ale já jsem to mohl vzít prostě na férovku přes ten les. OK. Kdo se bojí, nesmí do lesa, jo? Já se bojím a jsem v lese, ale co teď? Je moje otázka, jo? Všichni vám říkají, kdo se bojí, nesmí do lesa, ale nikdo už vám neřekne, co potom, když ten, co se bojí, vstoupí do lesa. Mimochodem, absolutně pamatuju, jak vypadal můj barák, protože byl přímo naproti zastávce. Mám pocit, že tohle je Mandela efekt, že ne vždycky ta židle bývala fialová, ale dejme tomu. Je, nějaký bubák, ne? Mimochodem, tyhle závěsy jsou fantastický, pokud máte kočičku, jo? Ta se na tom s drápkama vyřádí. Okay. Moje galerie. Ne, ježiš, jakže jsi to dělalo? Pulpit, vemte mě na pulpit. Fotografie, okej. Okay. Upload.
upload. Fantastický by bylo, kdyby v momentě, co ji vyfotíte, tak tam nic není, ale když přijdete domů a uploadnete ji takhle do toho počítače, tak hra sem spawne nějaký děsivý obličej. Jo, tady něco v temnotě, něco slabě viditelného. I kdybyste se podívali přímo na tom foťáku, tak by to tam nebylo, ale v momentě, co přijdete a dáte to do toho počítače, tak bum, hele, je tam Eugene Zbažen. taková normální, ne sériově vražedná série fotek. Mrtvá koza, monument, ohniště a Call of Cthulhu, Dark Corners of the Earth, Save Point. Můžu se podívat, co já mám ve foťáku? Okay. Fotky. OK, mám tady informace pro kolonoskopy. OK, mám tady, můžu vám to ukázat? OK, co když uděláme tohle co? OK, já to u sebe vidím, jak to můžu udělat, abyste to viděli vy? Pojďme se podívat, co má Tomber na svém foťáku, OK? Já to musím totiž skopírovat, OK? Mám tady papírek pro svoji kolonoskopy. Mám tady Pyramid Heada. Čekejte. Mám tady Pyramid Heada, kterýho jsme s Kate viděli v Budějovicích. Hned vám ho ukážu. Opět je to komplikovanější proces na mý straně. Okay. Tady ho máte. Tady máte Pyramid Heada, co jsem viděl v Budějovicích. OK. Otevřít soubor, otevřít složku. Mám tady nový kobereček, který máme v kuchyni. OK, bacha na to, počkejte. Otevřít složku. To se na to podívejme. Helec, kdo pekl? Domácí, kompletně domácí, od těsta, od všeho, OK? Byla výborná. Mám tady něco extrémně nechutného. Mám tady nechutné svinstvo, OK? Divil jsem se, proč sprcha odtejká pomalu. Rychle jsem zjistil, proč sprcha odtejká pomalu. Byla to velká záhada, která následně byla vyřešena. OK, bacha. Bacha, teď se opět někam dostáváme, ale. Teď se opět někam kulinárně dostáváme. OK, ještě nějaký zajímavý fotky. Já to vždycky promazávám, takže moc jich nebude. Je tady tohlensto. Viděl jsem tady Breaking Bad referenci v Budějovicích. Last chance to look at me, Hector. Viděl jsem Los Pollos. OK. Mám tady vstupenku, když jsme byli na Vivaldim. OK. Jsem mimochodem obeznámený tím faktem, že tohle je... Mám tady sandwich, ale ta se mě nechce otevřít. Jsem mimochodem obeznámený, že přesně tohle je to, proč jste přišli na tohle video. Jo, a pak tady jsou fotky z minulého Minecraft adventního kalendáře, kdy jsem fotil ty jednotlivé věci, abych vám je ukázal ve větším detailu. Takže tady máte to, co já mám na svým fotomobilním aparátu. No, takže... O něco méně psychotičtější vibes než tohle, předpokládám. OK. Jakže to uploadneme? Internet Adventurer, moje galerie, OK. Pozor. Tohle jsem nečekal, fantastická fotka, děkuji za tvoji pomoc v investigaci. Takže nejspíš můžeme potvrdit, co říkal pan Jerzy. V skutku, děsivá je pohled. Ty fotky předám mýmu veterinářímu kamarádovi, jeho expertíza možná bude užitečná, ale co něco takového může způsobit? Chupacabra. To perfektně sedí. Loví v noci, útočí na farmářský zvířata, doslova cucá kozy. Myslím, že to by mohlo být ono. Praví se, že Chupacabra je extraterestriálního původu, takže možná to má spojitost s těmi světly nad Božigrodem, které byly zmíněné v našem vysílání.
A mě připomíná, jak nějaký pomeranian nebo co, něco pro jako číhal, pro jako lovil jako farmářský zvířata. Jako si na to pamatuju, protože o tom pro jako psali jako pár let jako v novinách. Dokonce někde ty výtisky mám jako, mrknu na to a pousnu to. Edit, moje máma ty noviny použila jako podpalovač. Sorry. OK, nelíbí se mě ta energie, kterou ta fotka vyzařuje. Je to toho víc, než dokáže Čirý oko rozpoznat. Buďte opatrní na téhle cestě, kterou chceš následovat. Pokud fotolover 14 na to má ty nervy, tak možná by se měl podívat do lesa na to, co je ten kouš tam v Gožďarech. Pravda vás překvapí. Mimochodem Based, že takováhle malá vesnička má svůj kryptolovící rádiostanici. OK, ale já bych rád... OK, to je sice pěkný, že tady poustuješ svoje kozy, ale počkej. Jak? OK, upload. Jedna fotka stačí, nemusím uploadovat dvě. OK. Co s nima budeš potom dělat, by mě zajímalo. Jseš tam? Jseš tam hulváte? Máš jediný štěstí. OK. Se necháme pro sebe. Hordr. Hej, žádný démoni. Mimochodem to, že nemůžeš zavřít do svého pokoje, mě děsí. Je 10 minut po devátý, moje jméno je Lukáš Bartyňuk. Vítám vás všechny ve vysílání Krypto FM od Rádia Božigrod. Jako vždycky, budu váš průvodce do neznáma. Mí drazí lovci, rád bych začal tím, že poděkuju naší skvělé komunitě. To jste vy všichni za to, jak se věnujete kryptidovský scéně tady Božigrodu. Díky za vaši nedávnou aktivitu na našem online fóru. Budeme proto moc urychlit náš investigativní proces. Pořád čekám na expertní analýzu našeho veterárního přítele, co se týče fotky pokousané kozy. Ale zdá se, že vás to nezadrželo před tím, abyste rozkoumávali víc a víc. Na našem fóru mezi dalšími věcmi je fotka monumentu, který vzdává hold povstání. Někdo jí tam pousnul, náš drahý pan Arkádius si ji vyžádal, jelikož aktuálně pracuje na dokumentaci těchto memoriálních míst a požádal mě, abych předal jeho díky za tuto výpomoc. Jeho vděk je vyjádřen několika telefonáty, kterých jsem od něj obdržel. Napříč dneškem. A jak vím, tak už má mnoho dalších úkolů od fanoušků historie. Pozdrav panu Arekovi. Jeden z podivnějších témat dneška je, že já nečekal jsem, že to bude pokračovat, je jakési místo moci, které bylo naznačeno, že existuje v předchozím vysílání naší posluchačkou Viktorii. Uživatel Fotolover 14 nejenom, že vyšel ven a našel ho, ale také se mu podařilo ho vyfotit. Je? Jak se ukázalo, je to starý strom, na kterém byly nakresleny pentagramy. Podle členů fóra by to mohlo indikovat jakousi satanistickou aktivitu. Hlavní pointu je, že se nachází v lese Goždaru. Více intelů a informací je dostupných na našem fóru. A samozřejmě rád bych zmínil i další téma. Mí drazí lovci, prosím, snažte se držet se netikety během toho, co používáte naše webovky. Pamatujte, že za každým monitorem je lidská bytost. To je pro dnešek vše, lidi. A jak jsem zmínil, diskurs může být nalezen na našem fóru. Na webových stránkách Rádia Božigrodu. To je vše, mé jméno je Lukáš Bartyňuk a tohle je Krypta FM. Tak zase příště. Okay, Lukáš to dneska fláka. Mimochodem, pokud jste nepoznali výbuch lodi Hindenburg, chtěl bych zmínit, že jste absolutní filištíni.
a nemáte sebe menší pojem o tom, co to je kultura a co to je historický dění, jo. Chtěl bych, abyste si rozšířili vaše obzory, místo toho, abyste se ptali na stupidní, intrepidní otázky, jako hele Tomber, co to tady kreslí za hovadinu, jo. Upřímně vaše filištínství mě uráží. A chci, aby bylo známo, že nebude v žádném případě tolerováno. Okay. Okay. Každý mistrovský dílo musí mít i podpis, nemám pravdu? Cože děláme? Něco je v... Což tam? Hulváte? Něco je ve vlakové stanici a starostovo poškozený auto něco v bunkru. OK. Pokud si nepřečtu fórum, tak nebudu vědět, co vyfotit. Pravda? Dobrá pointa. Sám jsem nad tím upřímně přemýšlel. Drozi, já jsem si vzpomněl, že v Gosdarech je opuštěné vlakové nádraží. Jak vím, tak je úplně už je mimo provaz, ale myslím, že zavítat tam by mohlo za to stát. Pořád bych si měl pamatovat ten kód k tomu zámku, který visí na bráně. Takže pokud by někoho zajímalo a měl zájem o to tam jít, tak vás kontaktuju a podělím se s váma o ten kód. Mým jediným požadavkem by bylo pořízení fotografií a uploadnutí na tento post. A rád bych vám také jako poděkoval za vaše velmi zajímavé diskuze na tomto fóru. Arkádius Kokolák. Taky jsem slyšela o tomhle místě. Byli tam jenom zvěsti, že možná tam straší, protože lidi, kteří byli poblíž té oblasti, slyšeli divný zvuky. Debile, ty divný zvuky jsou vlaky. Z té prázdné budovy, nebo feťáci. Myslím, že to nejspíš byly ale jenom divoký zvířata. Bylo to před pár rokama, ale podle mě by stálo za to tam omrknout, jak mistr Kokotolák říkal. Jaká to škoda, že to tam zavřeli, nejspíš... Vlakosimp. Nejspíš v dobech slávy lidem sloužilo dobře. Vlakosimp. Okej. Okay. OK, fantastická fotografie. OK. Ale pokud ten chlápek za všema těma fotkama se cítí dost jako statečně a ví něco o autě na dvorku v Goždarech a může ujistit první stupeň vraždy setkání s tím, že vezme fotky, možná něco, vyšetření. OK. POV, právě jste si vzali dvojnásobnou dávku Flintstone vitamínu. Jo, a co o tom autě? Hele, prostě nějaký kryptid si to nabalil do Goždarů a prostě havaroval, děsivý. Hele, jako možná starosta vesnice, jako možná přijel možná jako nějaký zvíře a jako to tělo jako možná hodil možná jako do septiku. Proto jako je jako takový, jaký je a teď jako hele, jako aby on to jako zakryl a je jako naštvaný, že možná to ucpalo jako tu nádrž, jako to je moje teorie. Všem připomínám správnou gramatiku a abyste si nedělali legraci z této komunity. OK, Hitlere. Antrov 95, já jsem si všimnul, že rád vtípkuješ o lidech, kteří jsou zde aktivní, protože je to jejich vášeň, kterou pronásledujou. Nevím, zdali si to uvědomuješ, ale není milé, když si někdo dělá radost tvého koníčka, kterého miluješ. Arkádius, čačalák. OK, sorry, budu příště milejší. Charakter development, OK. OK. Viděl jsem obrázky toho zázračného stromu, který byl posnutý na fóru a tohle místo mě přijde přesně tak mysteriózně, jak jsem si představovala, když jsem to četla. Poblíž Gozdaru je bunkr u jedné z cest. Bunkrovitý bunkr, jako nějaký místo, kde se můžete schovat a to podle mě není to tak zajímavý. Ale když jsem si nad tím potom jako zapřemýšlela, tak děje se toho v Gozdaru spousta divného a možná odčíhnout tohle místo by za to mohlo stát, protože nikdy nevíte, co tam může být. Od té doby, co se tady objevily ty kryptidí věci, byla jsem tam jednou, ale nic jsem tam nenašla. Ale to bylo před pár rokama, moc nás něco změnilo. Jednou jsem četl o tomhle místě v muzeu v Gožigrodu. Prej se tam děli děsivý věci a ačkoliv nebyly žádný detaily, který by zmiňoval něco důležitýho, tak myslím, že by to mohlo mít něco společného s tím, co se dělo po válce.
Musím, hele, všechno jako strašně přemyslet, ale nemyslím si, že tenhle bunkr má něco společného s tímhle případem. Jediný, co se tam dělo, bylo, že jsme stříleli airsoftovky s mýma gámošema. Okay. Počkat, pokud je rok 98, znamená to, že tomuhle chlapíkovi jsou 3 roky? Mnohý by to vysvětlovalo. Okay. Zdravíčko, chtěl jsem se podělit o fotku mých miniaturních tanků, které aktuálně stavím, ale uvědomil jsem si, že nevím, jak uploadnout fotky k tomuto příspěvku. Arkadiusz Čočolák. Arkadiusz Čočolák, poněkud based. Drahý pane Čočoláku, můžete mě ve svém volném čase brnknout? Rád vám vysvětlím, jak na to. Pane Čočoláku, abyste uploadl fotku, musíte si ji Dědek nepochopí, o čem to mluví, ženská. Dědek jediný, co viděl, jsou takový ty průrazný desky, takový ty tištěný destičky, který používali počítače z druhých světových válek, jo? Prosím tě, dědek zažil středověk. Musíte jít do své personální galerie, což je specifická složka na vašem počítači a nahrát to odtamtuť. Doufám, že aspoň trošku Nepomáháš, ani v nejmenším. Akorát dědka ještě víc mateš, chudák dědek. Upřímně týrání starších. Abyste přidal fotku, musíte kliknout na ikonku, která se ukáže, potom můžete vybrat fotku, kterou chcete uploadnout. Nemůžu. Anime ještě zvládnu, to další už ne. Okej, má galerie. Okej. Pozor! Fotolovrat 14, děkuji ti mnohokrát za tvou fotku, Arkadiusz Čočolák. Velmi znepokojující jsou ty aury, ty, které jako vycházejí z této fotky. Normálně mě to vřeje krev. Šla jsem se podívat do těch záznamů z té farnosti, o kterých jsem psala pod příspěvkem pana Areka, a rozhodně informace, které jsem našla, co se týkají tohoto monumentu, jsou znepokojující. Nejspíš si spochcel kalhoty, haha. Hunter 95, já ti připomínám správnou etiketu a hláskování a gramatiku. I před tou obrazovkou cítím tu auru, jak z toho normálně teče. Absolutně, tam musím někdy jít a podívat se na to vlastníma očima, ale jako ne ve tmě. Víkaj, být opatrná, až tam budeš, a určitě mě o tom stromně napiš dopis. Mua. Zde vtipný strašáci, duchové z toho stromu vás dostanou. Nejspíš nějaký děti tam šli dělat rituály a vy si tak bojíte. Andre 95, já bych taková témata nepodceňovala. Jsou věci, o kterých nemáš ani ponětí, a ráda bych ti připomněla správnou gramatiku. Andre 95, ty pokoušíš osud. Možná skončíš jako oběť v mým dalším rituálu, který podniknu pod tímhle stromem. Bies Atreides. Bies? Nehorázný. Bies? Bies si nehorázný. Máš varování, dávám ti varování za to, že dáváš lidem takovýhle hrozby. Podařilo se mi najít nějaké informace o tom stromě. Ukázalo se, že zjevně tu opravdu býval satanistický kult zde v Gožďarech a že oni byli ti, kteří zde zanechali této stopy. Ať už to je pravda a zda to nejsou pouze lidi, kteří si z toho dělají legraci, to nevím. Auto. Jsi tak statečnej tím, že jako chodíš a děláš ty fotky, tak pro tebe mám práci. Vím, že poblíž starosty je auto, který v sobě má jako džuznu vepředu a divný stopy. Divný jako značky. Pokud jsi dostatečnej, tak ti můžu otevřít tu bránu, aby si to mohl jako vyfotit. Mám způsob, jak se o ten problém s branou postarat. Jsou mi 3 roky, jen jsem malej, můžu pod ní prostě podlíst. Ojoj. Dobrý večer. Vím, že dokumentujete důkazy ohledně kryptidů z Gaždaru. Mohl bych vás požádat, abyste pořídil pár fotek opuštěné vlakové stanice, o které jsem psal. Kód k zámku je 7204. Přeju vám úspěch při pořizování těchto fotek. Arkadiusz Kokotolák. Ne? Mám pocit, že když půjdeš vyfotit ten bunkr, který jsem postovala, tak možná ti budu moct dokonce dát i tip. Když se já vím, nemluv na mě, Zrůdo, vím, kde je ten bunkr, ok? Když už jsme u Zrůd, ok. Než půjdu do postele, musím uploadnout fotky na fórum, ok? Víte co? Internet byl
trošku divoký západ, chybí mě to. Narazili jste často i na takovýhle individua? Ne, že ne? Narazili jste často i na takovýhle individua, ale mělo to svoje kouzlo, ne, že ne? Okay. Takže jako rovně, jo? OK. Uvidíme, jak si pan starosta žije. Jestli si žije jako král, či ne? Oh, Saltis, OK. Pan starosta na mě vytáhne zatracenou flintu. Jak to tak vidím? OK. OK. Dovedl bych si představit, že možná přijel nějakýho kryptida. Ne, že ne? Nejspíš mu možná přijel jenom nějakýho bezdělka, kdo ví. OK. Ty procházky tou vesnicí jsou cool. Zároveň to je velký otevřený prostor, ale je to očividně nenáročný, protože všechny tady ty budovy jsou jenom prostě kostka, která, placatá kostka, která na sobě má texturu bokeh, že jo? Vypadá to cool. Mám rád estetiku těleker, protože tohle není něco, co by se nazvali tím PlayStation 1 stylem, že jo? PlayStation 1 styl se vyzařuje tím, že vypadá jako PlayStation 1, jo? Tady máte trošku větší rozlišení, trošku to není 4:3, máte to hezky širokou uhlí, ale fakt jo, má to takovou tu retro estetiku. OK. Kde je ten rozbitý gaun? Tady, OK. Tahle estetika se mně strašně líbí, je to podle mě strašně příjemný na oči. Jo, samozřejmě to má ten velký bonus, že potom pro ty lidi to je taky jednodušší na vývoj. OK. Ale já jenom žiju, že třetí den a první den jsme viděli toho hulváta za tím oknem a od té doby nic, jo. Takže by mě zajímalo, kdy přijde další hulvát. Ach, to naše Polsko, nemám pravdu. Tylko jedno v hlavě mám, koksu 5 gram, odlečeť sám. Krajině zapomněňa, něčo. OK, z nějakého důvodu mě přijde, že ten bunkr je mnohem dál, než byl předtím. Tylko jedno v hlavě mám, koksu 5 gram, odlečeť sám. Krajině zapomněňa. OK. Vole. Moje oblíbený je, když... Oh! Das ist est Kackstuhl! Zuckstuhl! Yes, the cockstool is not free. Oj, oj, oj. Nikdy už nebudu schopný pohlídnout na ojedinělý sedadla v MHDčku stejným stylem. OK, což ještě děláme? Něco u vlaku, jo? Já miluju dánštinu, já miluju tady ty jazyky, který úplně transcendujou limity mezi dánštinou a angličtinou. A kde to je? jenom se musí načíst ty, OK? Jenom se musí načíst ty Firefox motory. Problém je, taky když chcete najít ten originál, a najde vám tu jenom shitposty s Jar Jar Binksem, jo. Můj manažer po tom, co postnu novou verzi. We haben ein serious problem. Taky typický příklad, když napíšete v dánštině do Google Translateu,
nebo napíšete v angličtině, že chcete, aby vám taťka naplácal, tak napíšete spank me daddy a ono vám to zpátky vyplivne, že v dánštině se to řekne give me ein klap, papa. Jo, to je meme language, to jsou měsíční runy, to není skutečný jazyk, který mluví skuteční lidi na téhle planetě a nikdo mě nepřesvědčí o opaku. Nikdo. Mimochodem, jestli tahle hra si bude chtít, abych si pamatoval ten kód, tak jsme nejspíš namedlený, ale myslím, že to bylo 7204. Tylko jedno v hlavě mám, koksu 5 gram, odletět sám. Vtipná písnička s vtipnou rotující krávou, ale ve skutečnosti s extrémně znepokojujícím textem. Melancholickým nádechem a depresivním subtextem. Okay. Tylko jedno v hovně mám, kokot 5 gram, věř, že v UFO, bo v luži ještě varto. Sám bych to líp neřekl, upřímně. Skutečná mysl naší generace zazněla a sdělila nám její pravý slova. OK. Nevím, co přesně tady fotím, ale dobře. Mimochodem, může mě někdo říct, když tady nefunguje ta vlaková stanice, co máte dělat, pokud jste vetcha, vratka, 90-letá babka a nemůžete řídit auto? Vy jste potom úplně v prdeli v takovýhle vesnici. Oh, Bilbo Pitlík. OK. Můj oblíbený plot twist bude, až se ukáže, že to všechno byly jenom feťáci, jo? Protože zatím jsme nutně nic nadpřirozeného neviděli. Spousta hororů začíná tím, že 90% toho, co se v nich děje, pokud nesledujete něco, jako je Vetřelec, jo? Spousta věcí v hororech se dá vysvětlit tím, že by za to mohli feťáci, jo? A pokud sledujete Vetřelce, tak tam to vysvětlení je trošku komplikovanější. Ale tady jsme zatím neviděli nic, co by nedokázali udělat feťáci. No. V krajině zapomněně. Ojojoj, uděláme sociální experiment a vypneme celý vsi elektriku. Jaký je rozdíl mezi vesnicí a vsi? Já vím, že ves je takový to, co štěká, takový to hof, hof, hof. Ale jaký je rozdíl mezi vsem a vesnicí? Ke? Vítejte, gožďary mý milovaný. No, no, si vole, teďka zase budu půl dne a půl noci poslouchat akorát polskou rotující krávu. A o tom, jak koksu 5 gram v hlavě mám. Nějaký úchyl za oknem? Mimochodem, pokud máte uvnitř rozsvíceno, ale máte roztažený žaluzie, aby na vás bylo vidět zvenku, tak jste psychopati. Gratuluju, jste oficiálně psychopati. Okay. Hoďte mě na pulpit. Okay. Může být. Teďka, jak to dostaneme na ty weby? Jakže to dostaneme na ty internety? Mimochodem, udělejte prosím tier list mých krezeb. Tylko jedno, drž hubu Tombert, drž hubu, OK. Hlavní stránka, fórum, moje galerie? Musíš to nějak postnout? Ne, OK. Dlouho už nebyl úchyl za oknem, jo? Tak se začínám bát vůbec se otáčet. OK. Den čtvrtý. Oh.
Je 10 minut po deváté, mé jméno je Lukáš Bartyňuk. Tohle je Krypta FM, aktuálně vysíláme na rádiu Boží Grot. Mí drazí lovci, sotva jsem se dneska vůbec dostal do studia. Měl jsem nějaké místa, která jsem musel navštívit a teprve počkejte, až vám řeknu o tom intelu, který jsem shledal. Doufám, že mi to nebudete mít za zlý. No tak. Společně s autoritami se nám podařilo vyřešit záhady grožnického kryptida. Rád bych znil, že dnešní vysílání. OK, to mě... Karta poškozená. To mě mírně dostalo, nebudu říkat, že ne. jsem aktuálně mírně dostán. Myslím, že celá vesnice je bez elektriky. Musím se podívat, jestli je potřeba opravit transformátor. Hele, v takovémhle případě se nejdeš podívat, jestli můžeš opravit transformátor. V takovémhle případě si sedneš doma na prdel a zavoláš Česu, jo? Mimochodem, když tady mám světlo, který mi svítí do obličeje, jo? Abyste mě měli krásně osvětlenýho, tak je docela zázrak něco vidět na té obrazovce. Okay. Jo? Fakt čeče, jo? To je tak cool. Ho, ok. Vole, teď jsem se lek kouře. Teď mě do prdele řekněte, kde je ta cesta, ale. Okay. Teď mě do hajzlu řekněte, mimochodem všichni epileptici jsou aktuálně mrtví. Ale teď mě do hajzlu řekněte RIP skutečným legendám. Teď mě do hajzlu řekněte, kde je ta zatrasená cesta bez legrace. OK, pokusím se to mačkat co nejrychlejc, OK? Abyste měli co nejpřetržitější obraz, OK? Oh. OK. Pokud jste epileptici, přihodím vám pár korun na pohřeb, OK? Přihodím vám pár kaček na to, abyste měli pěknou rakev. OK, můžu to drtit docela dobře, docela nepřetržitě, ale potom se nemůžu rozlížet, protože klikám jako ichtyl. OK. Nemůžu věřit, že jsem sem trefil. Trefil jsem sem jedině z jednoho prostého důvodu a to sice, že tylko jedno v hlavě mám, koksu 5 gram, odlečeň sám. Mimochodem, proč se Polsko stává hororovým kapitálem indie trhu? Poláci docela... OK, můžeme mi Češi začít dělat nějaký cool hororovky? Byla ta jedna, kde jezdíte autem a utíkáte po nějakých českých vesničkách od nějakého chlapíka, co se jmenuje Ondra Švadlena? Tylko jedno v hlavě mám, Tombert zmlkni, seš otrávnej, v krajině zapomněň. OK. OK. S dovolením. Jsem tady pracoval. Vole. Jsem tady, vole. Jsem se tady snažil pracovat na svým majšerštiku, jo? Byl jsem tak trošku, mistr byl tak trošku vyrušen od svýho díla, ne, že ne. A chci, aby bylo známo, že mistr si toho neváží. V hlavě myšlí mám, kdy skončí, že ten stan, kdy už nebude sám, bo vědě biały węgorz. Já pierdolę, ale mám zjazd, nie chwyta gwiazd, jak chłoda leże, nie wierzę. Co się wiezie, jak kura z głodu pieje, jak wilkołak do księżyca, w głowie dziury, jak ulica przed twoją chatą, rozpuszczam się jak baton, który leży na blacie, zejście jest jak nie wciągacie, bracie, kurwa, rymik krzywi, w głowie burdel, jak w TV, mnie nie
tam. Brak towaru w myślach ćpam. Radę dam albo nie dam. Wszystko kurwa z chaty sprzedam. W sumie mam już przejebane. Wszystko jednak jest sprzedane. Ja pierdolę same długi. Kinol jak u tabalugi. Dzień drugi. Bez walenia, gdzie jest wąż, biała chemia, jebane zejście, tak wykańcza, jakby w chuja diabła cię szarańczo. Jedną w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam, krainie zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Chemia party, chcę na narty, do dealera, a nie w Alpy. Orzesz kurwa, chyba fiknę, jak w Nohala nic nie psiknę. Tak bardzo chcę dotykać gwiazd, ale nic z tego, bo mam zjazd. Totalne kurwa, mega zejście, a marzy mi się smoka wejście. Masz hajsy? Czy też zalegam? No to chuj, dziś już nie biegam. Chcę mieć kopa, jak pantera. Krechę nie ma u dealera, już nie, na pewno nie. Chyba śmierć rozkłada mnie, nic nie przepchnę. Okej, okay, asi nemáme kapátko, co? Tak pokročili asi ještě nejsme. Ten stan, śnił mi się, koksu wam i hery gram. Tak dla smaku, chcę się wozić w kadi, tak u myślami po znajomych biegam. Kukajte na to! Zalegam, odpada opcja pożyczki, bo przycinam jak nożyczko. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram. Okay, už jsem se lekl. Okay, polská krávo, na chvilku vychladni, okay? Má galerie 7, okay? Víte co, takovýhle kraviny jsou důvod, proč, když se kouknu na to, že tady ta hra má 50 minut, tak mě to potom trvá 2 hodiny, jo? Tohle je přesně ono. Okay? Bravo, upřímně to na mě udělalo dojem, ale nejspíš jsi moc blbej na to, abys tuhle záhadu vyřešil, ha. Tyhle fotky jenom potvrzujou moje podezření, že tenhle kryptid musel řídit tohle auto v Gožďarech. Zajímalo by mě, jak dokázal řídit. Možná nám to pozorovatel dokáže vysvětlit. Možná je to mimozemšťan. Hunter 95, už jsem ti připomněla, aby se choval respektu hodně uživatelům k našemu fóru. Okay. Blbí teenageři, co po lese malovali kraviny, ok? Starosta srazil kozu autem, hodil ji někomu na dvorek, ok? Tady to tady existuje, protože feťáci, tohle všechno, ok. Tohle všechno je vysvětlitelný feťákama. Ty seš vysvětlitelná feťákama, tohle vysvětlitelný feťákama. Za tohle můžou feťáci, taky feťáci. Tohle tam stojí už od nepaměti. A starosta srazil kozu autem, jo? Kdo ti dovolil, aby ses takhle vloupal do mýho doma, smrtelníku, do mýho domova? Nejspíš si ani nezaklepal, ha? Bys, já vím, že nejspíš žiješ někde v nějakém kontejneru, ale nečekal jsem, že to je takhle špatný. Pokaždý, když vidím ten bunkr, tak z toho mám husinu. Zajímalo by mě, jaký děsivý události se tam odehrály, o kterých nějaký šarlatán psal děsivý. Co když mimozemšťani se v tom schovávají a nikdo nechce, aby jsme je našli. Možná poslali kryptida do Gožďarů, aby nikdo neobjevil, že se tam schovávají. Okay. To je ta nejidiotičtější věc, kterou jsem dneska četl. Okay. Dívám se na tuto opuštěnou stanici se smutkem, když bývala plně funkční. Zajistá, byla velmi krásná. Okay. Úžasný objev, dovede nás mnohem blíže k pravdě. Fotolovr 14, děkuji ti mnohokrát za fotografii. Je pravda, že stanice vypadala úžasně. A ačkoliv je těžké tomu uvěřit, možná se budit podle těchto fotografií. Arkádius Čočolák. Musím zkontrolovat fórum, nejspíš tam jsou nový posty. Vyřešená kryptická záha... Oh, pozor, ono je 2006. Ok, takže Hunterovi 95 je 11 let. Zasranej shit poster. Ok. Drazí posluchači Crypti FM a uživatelé fóra, s radostí vám oznamuju, že jsme vyřešili záhadu bestie Gožďarů. Pokud nesedíte, tak se posaďte, protože pro vás mám vzrušující zprávy, ale bohužel možná budou taky trošku smutný.
Tohle píšu okamžitě potom, co se mě podařilo potvrdit zdroje z informací, které jsem obdržel před 7 hodinou raní od jednoho obyvatele v Gozdarech. Když opustila svůj dům po tom, co se probudila, tak si všimla, že na rohu jejího majetku pod plotem je stvoření, který se zdálo, že spí zraněné. Dáma, která mě obohatila těmito informacemi, by ráda zůstala anonymní, ale zde je, co jsem se od ní dozvěděl. Žádná zvířata nemá, tak byla velmi překvapená, když toto stvoření viděla. Opatrně k němu přistoupila a ujistila se, že ho nevyděsí. To je topení, že jo, to nefláká zase něco na dveře. A když byla už dost blízko na to, aby se mohla podívat, tak si uvědomila, že to je ten pes, který připomíná popsaného kryptida a jehož děsivé zjevení v této vesnici jsme prozkoumávali. Samozřejmě potom, co mě kontaktovala, tak požádala o pomoc tomu zvířeti, protože ji nedokázala poskytnout sama. A v ten moment můj kamarád, veterinář, který nám poskytnul jeho expertízu na případ pokousané kozy, je aktuálně na cestě do Goždaru, aby zjistil, zda pes potřebuje zdravotní pomoc. Vrátí se s ním zpátky do Božigrodu, kde bude moct zvíře prozkoumat. Doufáme, že v dnešním vysílání vám poskytneme více informací o stavu nalezeného psa, zda projde nějakými vyšetřeními a zda obdrží tu pomoc, kterou jste potřebuje. Také se mu pokusíme najít nový domov, protože se zdá, že byl opuštěný někým a ten muž, kterého hledal, nejspíš už je někde jinde. Takže dáme mu nový domov, kde může žít. Dočasně... Protože se zdá, že pes byl opuštěn někým a tento nebožák také hledal nové místo, kde žít a dočasně se usídlil na železniční stanici v Goždarech. Nejspíš zautočil na zvířata z hladu, protože je očividné, že je podvyživený a ten člověk, který se ho dokáže, může adoptovat a poskytne mu vhodnou dietu, mimochodem bolí mě extrémně hlas, bude také nadále pod dozorem veterináře, který bude monitorovat jeho zdraví. Bohužel můj kamarád, který ho nejdřív vyšetří, se s tím nebude moc postarat, takže také potřebujeme někoho, kdo se k tomu přihlásí. To je ode mě vše. Chudátek, kdo mohl takové stěňátko opustit? Lidé jsou krutí. Ráda ho adoptuju. Prosím ne, chudák pes. Ráda ho adoptuju a ujistím se, že se o něj dobře staráme, protože si to zaslouží. Pane bože, jak smutný. Je dobře, že pejsek je teďka už v dobrých rukou. Vykysuje, pokud ho adoptuješ, tak mě musíš poslat fotěčky. Mám dokonce i nápad, jak ho pojmenovat. Bude to Narudo Pičunden. Co si o tom myslíš? Pane Martiňuku, jsem velice rád, že tento incident je nyní vyšetřen. Chuděra si nejspíš toho prošel hodně a byl zoufalý, že zautočil na všechny ty zvířata. Je dobře, že v dobrých rukou obdržuje pomoc. Arkádius Kokotulák. Vykysuje, myslím, že budeš skvělým člověkem, který se může o Bureše postarat. Pokud budeš potřebovat nějaké tipy, co se týče veterinářských doporučení v Božigrodu, prosím, napiš mě. Aha, všichni se těšili na kryptida, a on to byl jenom pes. OK? Pokud to byl jenom pes. Co byla ta svině za mým oknem? Pes nejspíš. Pes. Pes bude ta odpověď. Bardzo miło jest mi powitać. O měsíc později. Je mi ctí vám představit našeho speciálního hosta v tomto segmentu, paní Francesku. Paní Francesku Švergelovou, ex-kytaristku z kapely Motýl, která ukončila svou kariéru v roce 99. Po tomto interview bych vám ráda také představila její solo debut po několik letech odmlky. Paní Francesko, co vás nutilo k tomu vrátit se zpátky na muzikální scénu a proč? Potom, co jsme se museli rozejít za jistých okolností, jsem nemohla ovlivnit. Tak pořád mě chybělo tvoření hudby, což vždycky z čeho se vždycky skládala velká část mého života. O 7 let jsem nebyla schopná nechat ty úžasné zážitky.
ostatními umělci motýlů v minulosti. Snažila jsem se dělat hudbu i sama, ale nikdy jsem z výsledky nebyla spokojená. Vždycky se vrátím ke skladbě, kterou jsem složila před nějakou dobou, ještě předtím, než vůbec kapela existovala. Mělo to být otvírák na naše první album, ale nikdy se nedostala na seznam skladeb. Napadlo mě pár týdnů zpátky, že bych měla natočit jen tak pro sebe. Nejdřív jsem nebyla moc nadšená, ale časem se mě napadlo, že to není zase tak špatný nápad, víte? A tak jsem to udělala. A potom, co jsem si mohla pročíst, potom, co jsem si to mohla poslechnout, tak jsem si všimla, že to je něco, co jsem vlastně hledala. Trvalo mě dlouho, než jsem se opět našla. Když dojde na mě, jakožto na umělkyni. To je takový krásný příběh. Máte nějaký plán pro vaši solo kariéru? Nemám vliv na to, co můj život mě přinese, ale rozumím tomu, že můžu použít veškeré své zkušenosti, které jsem za svůj život nabrala. Naučila jsem se nedefinovat sebe znova a že bych měla akceptovat minulost. Nechci se k něčemu upsat, když dojde na moje umění. Chci si nechat prostor na to užít si to, co probíhá teď. A jedna z těch věcí je písnička, kterou jsem vydala. Tylko jedno v hlavě mám, koksu pět krám. Chtěla byste pozvat publikum, aby si vaši písničku poslechli? Drazí posluchači Rádia Božigrod, je mi ctí, že vám mohu představit moji novou píseň. Vzpomínky s Bohem a návraty, kterou si můžete poslechnout právě teď. Františka Svígralová. Musím uznat, že lovení kryptidů není tak špatný, jak jsem čekal. Děkuji Fotolavrovi za to, že mě do toho dostal. Charakter development. V pohodě, nemůžu se dočkat, až zase spolu někam vyrazíme. Besties? OK. Based? OK. Je dobře vidět, že díky incidentu s goždarským kryptidem někoho začala zajímat kryptozoologie. Drahý pane Bartyňuku, děkuji vám moc krát za to, že jste mě naučil, jak používat počítač. Měl jsem tu možnost poznat online nového přítele na jednom z historických fór a byli jsme schopni jít na naši přetvářku bitvy společně. Jsem velmi vděčný, že jste mi ukázal všechno, že jste měl tu trpělivost vysvětlit věci starému člověku, jako jsem já. Zde je fotka se mnou a se šťastkem, Arkadius Čočočočolák. Pane Čočeláku, bylo ctí na mé straně vám pomoct pochopit, jak fórum používat. Budete-li mít další otázky, víte kam zavolat. Je skvělé vás vidět v takovém dobrém stavu, pane Čočeláku. Vypadáte velmi šťastně ohledně vašeho výletu. Prosím, pozdravujte za mě svého přítele a rekonstrukcionickou skupinu ze Záchorky. Je úžasný vidět, že plníte své vlastně. Dneska jsem měl tu čest potkat toho člověka, který ho všichni znáte, jakožto Fotolovra 14. Bez jeho pomoci bychom nebyli schopni vyřešit tuhle záhru s kryptidama. Ještě jednou díky moc a všem vám přeju šťastný lovení. Určitě se ujistím, že Fotolovrův hand dopadne velmi úspěšně, osobně samozřejmě. Fotolovra 14, děkuji. Doufám, že ve své vášně budeš pokračovat. Jsi velmi znalý člověk a pořizuje skvělé fotografie. Arkadius Čočelák. OK. Miláčky, už uběhl měsíc, co jsme vyřešili ten případ s kryptidem a chtěl jsem se podělit o ten progres, který Burek udělal. Nabral spoustu váhy, už to není jenom samá kost a kůze, už se ani nebojí tak, jak se bál. Vede se mu tak dobře a je tak strašně nadšenej z jeho domova. A já jsem tak strašně ráda, že jsem našla novýho skvělýho kamaráda. Mnohem díky Náchorce, kde mě byl veterinář, který se postaral o našeho chlapíka. Upřímně největší plot twist téhle hry je, že na tomhle internetu je ženská, jo?
Vy všichni vypadáte úžasně. Je skvělý, že Burek našel takovou skvělou osobu, která se o něj tak moc stará. Mua. Není třeba mě děkovat. Ráda jsem jakkoliv vypomohla. Bureš vokrat čr. Má štěstí, že tě našel. Rekece, jsem rád, že se Burekovi daří. Je znatelné, že je strašně šťastný, že našel místo u tebe, Arkádius Přetřelák. Je fajn vidět, že Burkovi je líp. Zdá se, že jsem Burka přidal do dobrých rukou. Jsem rád, že se z vás stali takový dobří kamarádi. Burek je roztomilej na to, že to je bestie z Gožďaru. Byla jednoznačně ta absolutně nejúžasnější věc, co jsme letos hráli. A čekal jsem malej, mírnej shitpost, co jsme dostali, je jedna z těch nejlepších strašiřínovek, co jsme kdy za těch 9 let hráli. A Poláci teda válíte, bratři. Okay. Tohle ne jenom, že je nejspíš hra, na kterou budu pamatovat dlouho. Tohle je hra, kterou budu doporučovat víceméně všem. To, že to je takhle krátká jednohubka, dvě hodinky, ok. To, že to je takhle jednohubka, která je na Steamu úplně zadarmo, má takový pěkný koncept, takový pěkný zpracování a tolik duše v takovým malým projektu je úžasný. Miluju ten plot twist, že to byli prostě jenom nadšenci, co hledali věci tam, kde nejsou. A nakonec to byl jenom pes, co prostě sežral kozu, protože byl hladový. Hráli jsme tolik řínovek, kde vás pronásleduje nějaký mizerně vyrendrovaný 3D monstrum, který vypadá jako ichtěl, nevypadá ani děsivě, jenom děsivý to dělá to, že volume vám ta hra automaticky vytáhne na 40, pupet combo, a hodí to přes to overlay, abyste pořádně neviděli, co se vlastně děje a v tom pochází ten horor, kdežto jedna z nejlepších hororovek, co jsme kdy ve strašiřínu hráli, žádný monstrum v sobě ani nemá. Je to jenom o tom, jak chodíte v přírodě, a pořizujete fotky, postujete na fórum. Taky miluju, že tohle mě připomíná ty doby, jak internet býval. A jsou to doby, které mě chybějí hodně. Sebranko, absolutně brilliantní. Můžu jenom doporučit, budu sledovat, co tenhle tým bude vyvádět v budoucnu. Jsem extrémně nadšen. Extrémně nadšen. Bando, já vám děkuju za pozornost. Budu se těšit příště. A ještě nevím, co budeme hrát, ale laťka je nasazená hodně vysoko. Mějte se. Pa, pa.